Ahoj, vítám vás u dnešního videa a dneska se společně opět podíváme na haul, tentokrát na haul kosmetiky, takže se můžou těšit všechny kosmetický maniačky. Já jsem si tady ten nákup neudělala teda sama, protože v období, když byla v Rossmannu akce 1+1 zdarma, jsem si válela šunky u moře, ale ještě, že mám super kolegyni Huďu, ne teda Huďu Beauty, ale Beauty má taky moc ráda. A Káťa byla tak hodná, že se mnou dohodla na tom, že by mě mohla udělat takovej malej mystery box, takovej vlastně mystery bag nebo mystery Sephora taška, jak to chcete nazývat. A že mě nakoupí produkty do určitý ceny, kterou si sama určím. Nakonec mi teda prej vybrala 9 produktů. A vy, co mě už sledujete dlouho, tak asi víte, že já jsem strašně netrpělivý člověk a vždycky potřebuju vědět, co v tom daném balíčku je, takže to jdu hnedka teďka z práce, když mě to předala natočit. Zatím jsem se teda nepodívala, ale už mě svrbějí ruce. Já bych Kátě tímhle chtěla moc poděkovat, protože je super pracovat s takhle skvělým kolektivem. My máme teda vůbec celkově v práci skvělý kolektiv, takže všechny holky moc zdravím, abyste se pak nehádali. Ale Kátě je u nás nová a skvěle zapadla, nejenom, že je taky krásná, ale i milá a střeštěná a chytrá, takže se k nám skvěle hodí. Jo, a ještě bych teda chtěla ale uvést na pravou míru, míru, to je náš inside joke. Každopádně jenom to, že to se mi povedlo, teď jsem se úplně vykolejila. Tady ten nákup jsem si kupovala sama, Káťu jsem jenom pověřila a ona mi to nakoupila. Můžete si pak dolů do komentářů tipnout, kolik si myslíte, že tady ty všechny věcičky stály, protože si myslím, že to je docela zajímavá částka. A všechny tady ty produkty by mě měly dopomoct k full face nádhernému make-upu. A doufám, že se vám tady to video bude líbit. Jenom bych teda ještě chtěla upozornit, že já nejsem úplně beauty odborník, neumím se moc malovat, jsem prostě běžný spotřebitel a chci si ty produkty ve videu takhle s váma otestovat a říct na ně svoje první dojmy. Tak, a můžeme jít na to. Jdeme na to! Můžu otevřít tady tu pečlivě zalepenou tašku. Prý tam mám uvnitř i nějaký dopis s popiskem, takže ten si přečtu a potom se vám budu dále věnovat. Oj, to je elaborát. No, doufám, že to přečtu. Já si myslím, že tady ten úvod vám klidně můžu přečíst, protože to je hrozně hezký. A Káťa teda píše, milá Ivo, mohla si napsat i včo, to by mě trošku víc potěšilo, ale budiš. Po těle jsem pro tebe krev Rossmannu, bojovala s nerudnými ženami, abys mohla mít mystery balíček kosmetiky. Bylo těžké vybrat něco, o čem jsem ti zatím neříkala, ale myslím si, že jsem dala dohromady docela slušnej full make-up. Mým cílem bylo sladit produkty do fialové barvy, v které se cítíš pohodlně. To máš pravdu a moc ti děkuju, že to bude s nádechem do tady té barvy, protože je pravda, že já fialovou na sobě mám ráda, cítím se v ní hezky rozzářeně, takže palec nahoře. Je vidět, že i za tu chvilku, co se známe, mě dobře znáš. Teďka teda postupně make-up. Vím, že máš masnější pleť, takže jsem vybírala ten, co velmi sedí mé kamarádce, která má taky masnější pleť. Snad jsem alespoň trochu trefila tvoji barvu. Je hrozně těžký vybrat pro někoho make-up. Já s tím mám problém i sama pro sebe, takže uvidíme a jsem zvědavá, co jsi mě teda vybrala. Takže je to od Maybellinu Fit Me. Musím říct, že tady ten make-up jsem zatím nikdy neskoušela, ale už jsem o něm hodně slyšela. Je teda v odstínu Classic Ivory 120. Já si myslím, že by mě to sedět mohlo. Já se takhle kouknu teda, nenápadně. Ale potom to uvidíte stejně, až to budu testovat na sobě. Já jsem teda teďka trošičku opálenější, takže by mě to krásně i sedět mohlo. Jo? Super. Já myslím, že paráda. Ale ta konzistence je moc příjemná a vím, že si ho holky docela dost chválily. Takže jo, jsem ráda, že to můžu otestovat. Tak jo, máme víkend, takže se zkusím nalíčit bez pomocných světel, protože není venku ještě taková tma. No, uvidíme, jak to půjde. Jako první jsem si teda na tvář natřela krém, který nebyl součástí balení, takže to nemusíte vidět. A zkoušíme teda make-up. Mně se tady ten odstín líbí, teďka jak nejsem úplně bledá, tak si myslím, že to bude sedět suprově. Já si ho takhle tady naťupkám a pustíme se do roztírání. No, lidi tě taky občas mají rádi v záběru, tak
takhle hezky koukej. Já si myslím, že ten make-up je parádní, že se Káťa strefila do odstínu fakt dobře. Možná, když bych nebyla podovče, tak bych to měla na sobě trošičku tmavší, ale já se přiznám, že mám radši tmavší odstíny než světlejší, protože nevypadám pak tak mrtvolně bílá a líbí se mě na mě, když mám jakoby nějakou barvu v obličeji, přijdu si opálenější a myslím si, že mě to víc svědčí. Já jsem si ho teda nanesla jenom málo, protože nemám moc ráda velký vrstvy make-upu, je to zbytečný, stejně se hodně potím, ale aby se trošku sjednotila ta pleť a vypadá to zdravěji a lépe. Na první pocit jsem s tím teda moc spokojená, zapracoval se do pleti hezky, vůbec nějako nelepí a myslím si, že vypadá hodně přirozeně a jemně. Jdeme dál. Korektor, moje go-to láska, mám ve sbírce další 4 do zásoby. Jo, je to blázen, nebudeme si nic nalhávat. Tak, ukáž korektor. Jo, super, tady ten mám moc ráda, taky ho používám. Tady ta nová formule mě přijde zajímavá, dobrá, mám ho taky, ale už tam mám tak půlku, takže do zásoby. Budu jako ty, ještě další 3 a jsme tam. Každopádně tady ten korektor je fakt super a mám ho moc ráda, takže si nebudu otvírat ten od Káti, protože mám ten svůj ještě asi v půlce, asi někde tady je, takže si vezmu tady ten. Já doopravdy nemusím moc si těch produktů dávat, protože nerada plejtvám, takže si to danesu jenom takhle prsty pod oční okolí a tady na tady ty mý dutiny, protože ty já mám věčně začervenalý, protože s nima mám problém, takže se to tady akorát takhle hodí a taky si to možná dám takhle přetřu lehce přes víčka, protože nechci, aby byly vidět tolik žilky. Takže pudr, transparentní a matující, sama ho používám a velmi mi vyhovuje. Je krásně jemný a máslový. To je ale popis. Ale to chceš, pudr by měl být jemný, máslový, krásně se ztracející v té pleti. Já sama většinou transparentní moc nepoužívám, vždycky nějaké jakoby lehce zabarvené, ale myslím si, že ty transparentní jsou lepší. A ketrysácký make-upy miluju, jak říkám, tady tenhle transparentní jsem zatím neskoušela, takže jsem ráda, že to budu moc vyzkoušet. To je zase popis. Já jsem teda pudrovej blázen, pudrovej magor, ještě teda šampónový úchyl, to taky víte, ale mně se hodně pleť leskne a třeba teďka, když natáčím, tak úplně mě vadí. Ona ani tak lesklá není, ale dělá toto světlo, že to hodně odráží, takže si přijdu strašně mastná, i když potom jdu třeba blíž, tak to jako mastný není, no, ale to nevadí, to prostě dělá to nastavení. Musím se přepudrovat, už mě to štve. Toto nastavení těch světel, no, já to úplně neumím moc dobře asi vykoumat. A měl by být skvěle zapracovatelný do pleti. A uvidíme teda. Já jsem, jak už jsem říkala, nikdy transparentní pudr neměla, ale vypadá to, jo, celkem dobře. Káťa mi teda říkala, že jediný produkt, který mi nedala, je rozjasňovač, s tím, že žádný moc dobrý rozjasňovač v drogerkách nikdy nenašla. Že mě ho teda nechtěla z toho důvodu dávat, protože by sama s tím nebyla spokojená. A když mě tohle sdělila, tak jsem jí řekla, že mě to vůbec nevadí, že já rozjasňovače nemám ráda, nedávám se, nepoužívám je. Pudr je teda hodně jemňoučkej, takhle když se dotknu kůže, na pleti krásně zmizí, udělá to jemný filtr. Dobrý. Obočí. Kromě pomády miluju taky tuhle tušku. Je krásně precizní, vydrží mnohem delší dobu než Catrice a mám s ní velmi dobrou zkušenost i co se sportu týče. Nesleze pryč. Tak co se sportu týče, je mi to jedno, ale každopádně, když něco nesleze pryč, je jediný plus, protože jak se hodně potím, tak je to v podstatě jako kdybych sportovala a já mám ráda svoje obočí takhle upravený, i když vím, že každému se to nelíbí, protože každý má jiný styl úpravy obočí, někdo si dělá takovýto laminovací v podstatě, který je hodně přirozený, mně se to líbí silně vykreslený, mně nesluší, když si udělám jenom pár čárek
tady vepředu a pak hustší vzadu, prostě se mi to na mě nelíbí. Dělám si to tak, jak si to dělám, abych se v tom cítila dobře. A tušku jedinou dobrou z drogérie jsem měla tenkrát od NYXu, ta byla doopravdy super, takže jestli tady bude, tak budu jedině spokojená. Ale ráda bych vyzkoušela i klidně nějakou jinou, takže uvidíme, co tam bude. Je to od Maybelline, tak super, to jsem ještě neskoušela, ale jelikož s ní máš ty dobrou zkušenost, tak věřím, že bude dobrá, protože když se o kosmetice spolu bavíme a ty mě něco doporučuješ, tak většinou mě to fakt sedí, vyhovuje, je vidět, že se v kosmetice vyzná, že to je tvůj koníček, tvoje láska. A líbí se mi, že je někdo ještě víc do toho zapálený než já. Já jsem trošku přesadlala spíš na módu možná, ale kosmetiku a líčení mám stále moc rád. Která je v odstínu Deep Brown. Já si teda obočí takhle lehce protisnu, nemám ho úplně vytrhaný, to bych asi měla napravit, ale až někdy jindy. Asi se nebudu dívat úplně do kamery, protože si myslím, že by to nebylo tak precizní, takže mě na chvíli omluvte a já jsem hnedka zpátky. Tak co se týče obočí, tak jsem doopravdy s tuškou velmi spokojená. Ta barva si myslím, že mě sedí naprosto skvěle, Káťa mě má dobře ve voku. Ta tuštička je dost precizní, dělá se s ní moc hezky, není hodně jako hustá, hutná, že by, když uděláte čáru, jste tam měli silnou linku. Je doopravdy krásně krémová, jemňoučka, takže můžete hezky dokreslovat. Takhle na kameře to vypadá, že to je dost tmavý a hustý, ale když se dívám do zrcátka, tak je to fakt jenom tak jakoby jemňonce dokreslený. Líbí se mně to moc. Já mám svoje obočí dost hustý, ne ani tak tmavý, ale když použiju nějaký produkt, tak se mě to hnedka chytá do těch chloupků a i na kůži, takže to potom může působit tak jakoby hodně udělaný, ale já jsem s tím spokojená, jsem na to zvyklá a líbí se mně to takhle. Takže tuška za mě super. Tak stíny. Hodně výrazné, ale krásné budou ti ladit s tvojí tvářenkou a rtěnkou a použij pod ně bázy. Samozřejmě, aby se mě neslejvaly do vrásek, bázy si mě taky poradila ty, je skvělá, vydrží hezky. O, ty jsou pěkný, sprinkled chrome eyeshadow, vypadají skvěle, vypadají fakt skvěle, je to teda essence, ty vám hnedka svočnu. Trošku mě připomínají jeden stín právě od Huda Beauty, který mám z té jedné její paletky, jedný jediný, kterou mám. A vypadají teda nádherně. Jo, do růžová, přesně to mám ráda. Jsou hezký, ale člověče nejsou zas tak pigmentovaný. V podstatě bych řekla, že je to hodně podobný stín, který já mám dneska na očích, akorát není tak moc výrazný a pigmentovaný, protože Huda Beauty musí být trošičku výrazná za tu cenu, že jo, nebo by aspoň měla. Ale třeba se to hezky navrství. Je to moc hezký odstín, růžovo-bronzovo-zlatavej, rose gold. Myslím si, že na podzim je tady to skvělá barva, hezky se leskne, je máslová, na víčku se bude krásně třpitit a že se s tím nemusí člověk úplně moc extra vyhrávat, prostě přes celý víčko frk frk a bude to vypadat skvěle. Teďka se přesouváme ke stínům a jsou to tady tyhle ty od Essence, vypadají fakt krásně, já už jsem do nich teda šahala, moc se mi líbí ta jemná konzistence a to, jaký vytvářejí efekt, já už jsem vám je vlastně svočovala. A mě hodně připomínají jeden stín od Huda Beauty, já vám ho schválně svočnu vedle, protože ji mám tady. Tady ten stín první je Essence a tady to je Huda, oba dva. A mě právě tady ten od Essence připomíná kombinaci tady těch, ale krásně se to leskne, vypadá to hodně podobně, takže se těším, až si to nanesu na oko. Tyhle stíny za mě budou úplně nejlíp nabírat prstem, protože asi neodpadne tolik třpitek, tolik té krémové konzistence, jako kdybych to nenášela štětečkem. Ale když už štětečkem, tak určitě nějakým placatým, plochým. Vyzkoušíme obě varianty, uděláme jedno oko tak a jedno oko jinak a uvidíme. A už teď vidím, že jak to dělám štětečkem, takže mě ty stíny hodně opadávají pod víčko. A to potom se budu asi krásně lesknout celá. To nemám ráda, takže pro mě je to lepší si to naníst asi prstem, uvidíme teda. Ale barvička je boží, boží. Wow, a takhle když to porovnám, tak na tom oku za pomocí nabrání prstu zůstane o hodně větší třpit, takhle to třeba vypadá asi divně možná na té kameře. Ale je to jako kdyby ten stín byl mokrej, protože na tom zůstalo víc těch plíšků. Bych to v podstatě asi takhle mohla nechat, ale mně se líbí, jak se to tady leskne a třpití, takže si tady taky prstem přidám. Jo,
Fakt nádherný stíny a určitě nebudou drahý, když je to Essence. To je parádička. No a já si trošičku do vnějších koutků přidám hnědou, aby to bylo trošičku stmavený, já to mám ráda. A takhle to roztáhnu do ohybu. Řasenka, moje nová oblíbenkyně, chválila jsi mi řasy, když jsem s ní byla namalovaná. No tak to by bylo škoda, kdyby si mě ji nenakoupila, když jsem ti ji chválila, ale samozřejmě každý má ty řasy jiný, jako celou pleť, celá kosmetika je hodně individuální záležitost, takže co sedí tobě, nemusí sedět mě, ale doufám, že bude. A myslím si, že bude, protože tady tuhle jsem si koupila omylem v modré barvě a je skvělá. Hrozně mě vyhovuje právě složením i tím kartáčkem. Jen mě trošku vadí, že je v té modré barvě, ale přeci jenom, když už ji mám, tak ji vypoužívám. Takže jo, na tohle se moc těším. Já jsem právě plánovala, že si ji koupím v normální černý, takže mám ji doma. Děkuju moc. Po stínech přichází na řadu řasenka. Tady tahleta, jmenuje se teda Megalashes Mascara Dermacol a na ní jsem hodně zvědavá, protože jak jsem říkala, mám tu podobnou, ale ona možná není úplně stejná, protože mně přijde, že ten kartáček je jiný. Podobnou mám teda v modré variantě. Jako řasy to dělá teda fakt pěkný. Na to, že nemám moc tady ty umělý kartáčky ráda, já mám radši takový ty tlustší a s těma jinýma štětinama. Jo, tak si myslím, že to ty řasy dělá fakt boží. No, za mě super teda. Bronzer. Jeden z nejlepších z drogérie, když tak hodej mamce. Ona totiž ví, Huďa, že moje mamča má moc ráda, když není mrtvolně bílá, jak vždycky říká, že se ráda opaluje na sluníčku, ráda prostě vypadá zdravě. Moc jí to sluší, takže jsem zvědavá. Ten vypadá skvěle, moc hezká barva takhle na první pohled, vůbec právě ne taková ta oranžová blbá, nesnáším. Vypadá fakt jemně přirozeně, no ani to nevypadá nějakou jako extra bronzově, myslím si, že teďka by to na mě bylo snad i světlý. No zatím jsem teda velmi spokojená. Od Maybellinu, jak už jsem říkala, moc se mi líbí, že není třpitivej a že bude úplně dělat hezky kontury si myslím. A myslím si, že nebude ani vadit, když si ho dáte třeba lehce přes celý obličej, abyste byli zlatější, opálenější a tak. Já teda si dávám bronzer taky, jako celýho make-upu nemoc. A i na krk, protože ten si nikdy neopálím. Vždycky mám krásně dekolt, ale krk asi kvůli dvojitý bradě nikdy ne. Tvářenka, ty od Essence miluju. Za málo peněz, hodně muziky, sama mám dva odstíny. Moc hezká barva. Já teda, co se týče tvářenek, tak je často nenosím, ale právě jsem si tak nedávno říkala, že by se mi to líbilo víc začít nosit, víc to začít používat tady ten produkt. Na rozjasňovač si prostě netroufnu, nemám to ráda. Ale na ty tvářenky by se mi to asi líbilo a myslím si, že tady to je taková krásná, jo, to je krásná barva doopravdy, taková jakoby jemně pudrová, ne úplně nápadná, myslím si, že to na ty líčka bude vypadat hezky. To otestuju a jsme domluvený, že mě taky někdy nalíčíš, že jo, protože ty máš úplně jiný rukopis než já, takže bych to ráda někdy zažila a ta tvářenka se na mě bude určitě výjímat. No a teďka teda přichází na řadu tvářenka. Mně se tvářenky na holkách moc líbí, ale už jsem se o tom právě s Káťou bavila, neumím jí moc nosit, neumím jí moc nanášet, protože sama o sobě, jak už jsem vám před chvílí říkala, mám tady to oční okolí víc zarudlý, víc červený, díky tomu, že mám častý rýmy a pořád se mě tvoří něco, takže mám vlastně ty dutiny takový špatný. To je nádherná barva a já si ji teda dám jen takhle lehce na ty svoje dutiny. Ale je pravda, že ten obličej vypadá zdravější díky tomu, to určitě jo. A holky, vy co máte krásnou pleť, tak si ji lehce dávejte, protože budete mít nádherný šťavnatý tváře a budete vypadat rozzářeně. No a jako poslední produkt tady máme rtěnku. My jsme na rtěnky s Huďou docela ujetý, takže si ji nechala nakonec. A píše se tady rtěnka Nude odstín do fialová je matná, snad ti sedne. Mám ráda jemný, nenápadný odstíny, lehce do fialová, to víme všichni. Od NYXu, mám ráda NYX, takže to je super. A tady to balení je hrozně roztomilý. Ok.
říkáš. Wow, to je krásná. Ty jo, taky má trošku strukturu, jak ta Huda Beauty právě. Nebo i Catrice, oni to teďka asi dělají, tak to si svočnou. Boží. Přesně můj odstín. Krásně se strefila, Béďo. A jako poslední tady teda máme rtěnku, která je fakt krásná. A na ní se hodně těším, jak bude vypadat, takže jdeme si ji naníst. O, ta konzistence. Krásně krémová a hezky voní teda. Takže fakt takovýhle odstín, ten jsem hledala. Je nádherně krémová, máslová. Káťa říkala, že je matná. Což matná je, ale myslela jsem si, že bude jakoby zasychat na rtech. To zatím ne, je krémová, to já mám radši, protože mě ty krémový sedějí víc z toho důvodu, že já mám sama o sobě hodně světlou pusu a když mě ta matná zaschne, tak se mě vždycky rychle odrolí, okouše a je mi ta zadní pusa vidět a nevypadá to hezky. Tady to můžu během dne několikrát doplnit, přetřít na sebe a s tím jsem teda o hodně víc spokojená. Jo, tady to je můj takovej rychlej denní make-up. Trvá to zhruba 10-15 minut. Schválně, jak už jsem vám několikrát říkala, tipněte si dolů do komentářů, kolik tady ten nákup mě stál a kdo bude nejblíž, tak jsem se právě teď rozhodla, že vám něco nakoupím, zatím tady nic nemám. Zatím nevím, jestli to bude z kosmetiky nebo doplňky nebo prostě nevím, něco vyberu, aby se mně to líbilo, tím pádem se to bude muset líbit i vám. A ten, kdo bude nejblíž tady tomu typu, tak mu pošlu balíček. A vyhlásím vás asi, tyjo, to je úplně taková nečekaná věc, tady na závěr videa. Chci udělat takhle předvánoční radost i jedné z vás. Jak se zúčastníte? Napište, kolik si myslíte, že tohle stálo. Napište mi k tomu taky váš e-mail, protože na ten e-mail vás kontaktuju. Soutěž bude trvat přesně týden. Po týdnu teda vyberu výherce a pošlu mu e-mail, že vyhrál. A potom teda už bude záležet na vás, jestli se mě ozvete zpátky s vaší adresou a tak. Chtěla bych ti ještě jednou moc poděkovat, protože já vím, že máš make-up ráda a že tě to bavilo mě takhle nakupovat, ale i tak, kdo si jen tak jde do drogérie nakoupit svý kamarádce, aby měla radost, aby mohla natočit video. A já se s váma rozloučím asi takhle. No, tak to bude všechno tady z toho záhadného boxíku. Mějte se moc hezky, všechny vás moc zdravím a budu se s vámi těšit zase příště u dalšího videa. Tak jo, ahoj!